Tak, teď už se teda vrhneme na ty otázky jednotlivé. Jedna otázka se tady týká trojice. Já přečtu tu otázku. Učení o trojici katolické versus adventistické. Dle učenců z Andrews se učení o trojici, jaký zastává naše církev, liší od toho, jaký zastává římská církev a celý křesťanský svět. V čem je ten rozdíl? Na to neumím odpovědět, protože to učení o trojici vzniklo ve 4. století našeho letopočtu. Rozumíte? Vzniklo v prostředí, které nebylo katolické ani pravoslavné. Bylo to prostředí křesťanské. Katolická církev vznikla až roku 1054, pravoslavná taky. Až po tom schizmatu, kdy se to rozpadlo. Jo, tak se ty církve prostě navzájem prokleli a začaly existovat samostatně. Do té doby to byla jedna jediná církev. A to učení o trojici je obecně křesťanské, v podstatě všechny křesťanské církve, snad kromě nějakých těch monofyzitů v Sýrii, to jsou ale drobné skupiny, tak ty se toho křesťanského učení o trojici drží. Ať jsou to katolíci, ať jsou to pravoslavní, ať jsou to anglikáni nebo starokatolíci, čechoslováci, evangelíci, tak všichni se hlásí k tomuhle tomu. Já, co jsem teda četl z dějin naší církve, tak vím, že naše církev se vnímá jako křesťanská, to znamená, že deklaruje tu návaznost na to křesťanské učení o trojici. Jo? Takže já nevím, že by naše adventistické učení o trojici bylo jiné, než je obecně křesťanské. Nevím vůbec o tom. A nevím, jak by to mohlo být jiné. Když už je to, rozumíte, to učení vznikalo několik desítek let. Postupně se pořád proformulovávalo a jsou o tom záznamy. Je to dost složité sledovat tu diskuzi, jak byla vedena. Je to dost komplikovaná práce, ale takže na takhle položenou otázku neumím odpovědět, protože nejsem schopen zjistit, jestli tam je v našem to pojetí nějaký rozdíl. A kdyby tam ten rozdíl byl, tak bych se ptal, co to je za rozdíl, že jo? A jestli náhodou nás ten rozdíl z toho obecného křesťanského prostředí úplně nevyřazuje a nečiní z nás třeba nějakou sektu, která si to přizpůsobuje svýmu učení nebo svým názorům. Jo? To by z toho mohlo vyplývat. Takže lepší je prostě se spokojit s tím, že jsme křesťané a v rámci toho křesťanství my věříme v Boha, který je popisován tím učením o trojici. Takhle to řeknu opatrně.